Čus lidi, dneska nás napadlo, že rozbijeme tomu Tlusťochovi Humimu auto. Já si myslím, že to je nejlepší nápad, který jsem mohl vymyslet. Já to už nebudu okecávat a jdem na to. Víťo, rozbito posraný okno. Do toho dám takovou ránu, že to auto vybouchne. Tak nemluv a dělej, kriple. Tak čum vole. Tvoje babička by do toho dala větší ránu než ty. Tak teď jsi mě nasral. Vždyť si říkal, že to auto vybouchne a rozbil si jen okno. Koukej, Víťo, za ten bordel ti Humi dá do držky. Řeknu to na tebe. Čum ty vole, do toho hodím koště. Ty vole, ta rána byla trapná jak ty. Tvoje máma je trapná. To si nemyslím. Ale já jo. Drž hubu. Ty jí drž. Ty vole, ty chceš, abych zbil tvojí mámu. Já zbiju tvýho dědu. Už prosím, drž hubu a zkus to znova. Ty vole, pořád to je trapný jak tvoje máma. Víťo, co děláš? Rozbijím auto, ty slepoune. Humi ti za to zabije celou rodinu. To mi je jedno. Fizi, kolik nám za tohle video zaplatíš? Zaplatím vám úplný hovno. A jaký hovno? Dostanete Gucci hovno. A odkud si je vzal? Z prdele. Lidi, rozbiju tohle okno, protože je hnusný jak Fizi. Si děláš srandu, vždyť to okno je ošklivý jak tvoje máma. Moje máma je hezčí než ty. Tvoje máma je ošklivá jak psí hovno. Drž hubu. Lidi, koukejte, Víťa do toho bouchá už hodinu a udělal teprve tohle. Takže lidi, já jdu zavolat tomu Tlusťochovi, aby se šel podívat na svoje auto. Tak už tady mám svůj iPhone 4 a jdu mu zavolat. Tak zvedni to ty, kriple. Ty vole, proč mi teď voláš, když jsem na hajzlu a mám velkou sračku? To mě nezajímá, debile. Tak co po mně chceš? Přijď se podívat na svoje auto. Dobře, za sekundu jsem tam. Ten debil už je tady. Tak ukažte mi tu moji káru. Je tam vzadu. Proč máš brýle, kriple? Ty je máš taky. Já je mám, protože jsem frajer. Tak pojď se podívat na tu Škodovku. To je Mustang, ty debile. Máš Mustanga z Vyše. Děláte si prdel. My jsme ti ho vytunili. Ten tuning stál 0 korun. Ty vole, ten Mustang stál 4 000. S tím si už ani nezajezdím. Vy jste fakt kreténi. Ty vole, mluv slušně, jinak dostanu žlutý dolar. Ty tvoje posraný YouTube money mě nezajímají. Humi, za to ti koupíme auto na ovládání. Já od vás nic nechci, vy kreteni, ty vole. Zavolám mojí mámě, aby vás zbyla. Ty fyziko, netoč mě. Za tohle vás nenávidím. Ty vole. Posraný dveře. To je kripl. Máš pravdu. Je to debil. Velký debil. Lidi, jsme na konci videa, Humi šel asi spáchat sebevraždu, asi šel skočit pod vlak. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte like a odběr, zatím čus.